nikdy nemůže jít nic podle plánu, sakra. Vypadá to, že mě nikdo nesledoval. To je tak jediná zpráva, co se Jalen možná bude líbit. Protože až objeví tyhle ty zprávy, co jí nesu, tak mě asi zabije za to, že jsem to nechala dojít až do téhle situace. Ale tak, můžu se za to sama, že? No nic, jak se říká, jdeme do samé jámy lvové, však zas tak nic hroznýho mi snad nemůže udělat, ne? Jdeme. Nože, jdem se podívat, co nám dneska došlo za várku. Ne, to si ze mě dělali srandu. Kde tohle to jako našla? Když jsou úplně poškozený a nakřáplí. Ne. Počkat. S tímhle by se možná ještě něco dělat dalo. Pojďme se na to podívat. Sice jsi z celé várky nejčistší, ale pořád nejsi dokonalost, o kterou usiluju. Jak s tebou mám jako pracovat? Vstupte. Jalen. Ježiš, co se tady stalo? Ty máš ještě takovou drzost se mě ptát, co se jako ještě stalo? No, ano. Kdybys mi dovážela takové zboží, o které jsem tě prosila, ve 100% kvalitě, tak se tohle neděje, Liz. Tak za to se ti velice omlouvám, Jalen, ale nemám již z čeho vybírat. Pro náš experiment, nebo spíš tvůj experiment, promiň, nejsou prostě dobrovolníci. Nechtějí se prostě hlásit do něčeho, o čem dopředu nic neví, a s posledním to dokonce dobře vůbec nedopadlo. Výmluvy, vždycky jenom výmluvy. Nic jiného mi nikdy nepřineseš. Nikdy o to, co tě poprosím. Jalen, ty ale víš, že to není pravda. Snažím se, co nejvíc to jde. A tady mám i zprávy, které to dokážou. Zprávy říkáš, ano? K čemu mi jako jsou? Já potřebuji pouze moje výsledky. A tohle si můžeš dát víš kam. Dobře. Co tedy chceš teď dělat, když už nemáš dobrovolníky? Pro tvůj experiment. Neboj, však je tady ještě jeden pečopák mezi náma dvěma, ne? To teď nemyslíš vážně, že ne? Silasy? Jay? Mám nové a skvělé zprávy, Silasy. Tady Liz. Aha. Se nám přihlásil jako dobrovolník. No, není to skvělé. To není vůbec pravda. Dokáže s ní. Toho budeš litovat. Ne, Silasy, prosím, ne. Já a někdy něčeho litovat. No tak určitě. Silasy, teď máš ty na starosti naše takzvané dobrovolníky. Já se ještě podívám, co se dá tady s tím udělat.